My jsme to tady v Mixer Show už trošku nakousli s Vláďou. Rico. Je tam leze ti tam kout do našeho... No Vláďovi zrovna leze kout, ty. A jo? Jo, trošku. Ježiši. Taky trošku. Ježiši. No, kam se hrabeš, kámo, ale no. Zatím na nás. No hele, no rozebírali jsme teda... bavili Musers. Jsme se o newsery. Musers. Mhm. Musers. Ano. Musers. Neříká se jim jinak teď, když je to jako TikTok a tak? TikTokers. TikTokers, ale myslím, že to furt budou Museři, ne? Nebo jo, jo. Jako... Já nevím, já nevím. Hele, a tak pojďme na to. Pojďme to trošku rozlousknout. My víme, že vznikl ten song tvůj, který byl trošku jako na ně, trošku se tam trošku. Obcel. Já myslím, že víc trošku to nejde. Silný refrén normálně, ne. Má to trošku asi 2,2 milionu shlédnutí. No, takže dobrý. Takže chtělo by to hitlo zabrat. To jsme jako očekávali. Asi kvůli kvalitě rapu a celkově. Ale určitě to je jako hodně jako z té hudební stránky je to plně top. Víceméně o text nejde. My jsme čekali, že právě přijdeš, řekneš, že jako tak jak tam zpíváš, jak tam rapuješ, že to vlastně tak bude, ale ty tady mluvíš furt o nich, že v pohodě, že ti vůbec nevadí. Tak jak ti lidi mi nevadí, že osobnostně nemám proti někomu zášť? To je jako rozdíl. Ani proti Adamovi třeba. Ne, proč bych ho neměl mít tak, jako nic mi neudělal, že jako to, co dělá, s tím nesouhlasím. To jako z mého pohledu, jako si říkám, Hele, a není to samý, když to, co děláš ty, tak to jsi ty, ne? No. Tak víš, jako kdybych ale nikomu to nevadí. Nikomu? Ne. Komu to vadí, mi řekni. Jako to tvoje. No, to co třeba jim, ne? Tak to je mi jedno, ne. Hele, dobrá, počkej, takže co ti nejvíc na tom štve? Jako když to vememe celkově na musicly, na celkově to, co se děje, na čem oni... Jak to podávají? Dá se to dělat podle mě jinak. Myslím, že ta platforma je něco jako Vine, když byl kdysi. Hmm. Akorát, že oni to špatně pochopili. A nazbírali si na tom, že se tam kroutějí a dělají A malým dětskám se to jako líbí, protože vzhledově asi odpovídají přímo těm specifikacím, který oni jako chcou. To je tak jako, víš, jak to myslím? Ano, takže je to spíš jako podle mě jenom vzhledová záležitost. Mm-hmm. Není to něco konkrétně, co by oni něco uměli. Ale já si třeba pamatuju, že tenkrát, když začínal YouTube a youtubeři, první youtubeři, myslím, že jako hodně dávno, tak to byla taková podobná zášť, nebo zášť, podobný pohled. Hele, třeba z našeho úhlu pohledu my jsme to taky nechápali. Říkali jsme si, co na vás, nebo na vás jako lidi vidí, víš? No dobře, jo, ale to je, když srovnáš ty dvě platformy, tak to je úplně něco jiného, ale ne. Já vím, ale jako přijde mi, že se to jako posunulo ještě jako v uvozovkách do většího hard stylu, že vlastně tady jako i já jako si říkám do prkínka, co je na tom. Na druhou stranu, když pak vidím třeba jako malou holku, která zná všechny a tohle je Mína, tohle je Adam, tohle je další, jo, a prostě ví přesně, jako kdo ty lidi jsou, tak to by jako na tom přijde jako blbě uchopený to, že oni vlastně jako jenom dávají slow motion, zpomalu, jo, a zpívají, nebo jo, že na tom no, nic jako víc není. Já to vidím takhle a z nějakého pohledu, že to prodávají tak, jako že jsou v topu. Víš, jako že už mají nějaké to svoje místo tady na té scéně a jako myslí si, že můžou mít jako nějaký ten názor, jako neříkám, každý může mít svůj názor, že jo. Ale beru to jako z pohledu toho, že nemůžu brát vážně člověka, co dělá tohle, ne. Ty krásně foukají teďka vlasy, Leo. To udělal hodně to, dramaticky. Teď to říkáš přesně, jak kdyby si byl v nějakém filmu. Tvoje vlasy se k tobě nechtějí hlásit, teď co si řekl. Ne, v pohodě. Dobře, tak ale je to věc názoru, jo? Je to věc názoru, ale já už jsem jako podle mě z generace, že já už to nemůžu brát vážně. Já už to dělám tak dlouho, tu videotvorbu a takhle, že tohle jako nemůžu brát vážně. Už jsi se k tomu vyjádřil prostě pomocí songu, že jo, a tím to zvládl. No, ale jsem tam... to nějakou svojí formou normální a... Jo, normální, dobře. Jo. Hele, a ty říkáš, že jako proti ním jako osobnostně nic nemáš, ale stejně jsou tam jako videa, kde jako úplně v názvu jejich jména, prostě jdeš tam konkrétně... Tak když jde to video je o nich? No. Tak je nám do názvu. A ty jsi říkal, že proti tobě nikdo nic takového vyloženě nedělá. Ne. A když by dělal, tak by to s tebou nehnulo, nebylo by ti to jako třeba jako neštvalo by ti to? Nebo záleží, co by tam řekl, že jo? No třeba v obrovně, jako... co ty o nich? To není reálný. Jako, ano, hele, může se stát, že ano, někdo vezme přímo to, co dělám a jako řekne to. A tak se podívám, jako co dělá on, ne? Jenže ale zase je pravda, že oni jako tohle to neudělají, protože oni jenom jako otvírají pusu na muziku. No, že jako... Ale tak taky na YouTube, vždycky, ne? Většinou je vždycky ta hádka, a co děláš ty? A já říkám, no to dělám tohle. A teď už můžu dělat tohle. Jo. A dělám si z toho jakoby srandu. Kdybych udělal reakci, kdybych tam jako seděl a říkal, tohle je na nic, protože on je to a to, a neměl toho rádi, tak to už je úplně něco jinakšího, že jo? To už je něco, že bych se za sebe styděl. Ale to, co dělám já, je, jako beru to, že to je jako content, který je spíš jenom satirický, ironický, je to sranda. Hele, a co myslíš, narazil jsi někdy na to, jako co oni třeba si myslí o tobě, nebo dostal jsi se k tomu někdy, k té informaci? Asi třeba? Jako někdo mi něco posílal, no, že je to štve a že už je to přehnaný a tohle, ale já to furt beru z mého pohledu, že jim spíš jako pomáhám, ne?
víš, si myslím, že ty reakce jako okolo je vytvořili. Takže jsou vlastně, patří mně. Jo. Takže by tě měli posílat nějaký... Ne, já si myslím, že by takže měli jako děkovat za to, protože stejně jako, co, nic jim to neudělá, že jako maximálně lidi říkají, jo, newsery jsou na nic, dejme tomu, ale jako z hlediska asi... toho mají ten dosah, který by třeba budovali ještě deal, kdyby asi jsou díky tvýmu songu nepřestane sledovat jako víc lidí, že asi to bude stejný furt. To maximálně asi to pomohlo, že o tom ví víc lidí. Tak. Ale každopádně to, co zpíváš tam. No. Kde je tam věta, museři jsou na no, kosočtveret, jo, řekneme. No. Teda, takhle, že se nestýd. To si normálně v reálu opravdu myslíš o nich. Jo. Dobrý, takhle, to teďka ukončíme. To teďka ukončíme a dáme tady na tebe rychlou otázky. My tě ještě trošku rozhodíme, jo? Potřebujeme jo. Rychlou odpověď hned od tebe, začne brát. První, co tě napadne, kdo je Mína? Muserka. Dobrý, pokročíme dál. Jaký je smysl života? Fit and slim. Bylo první vajíčko nebo slepice? Vajíčko. Jsi si jistý? Ne. Na kdo ho snesl asi? No, chtěl by si, pokračujem dál, chtěl by si raději umět cestovat v čase nebo být nesmrtelný? A proč? Nesmrtelný. Kdyby si měli... A proč? No protože si budu užívat, že jo, můžu furt to dělat dokola a... Dobře. Kdyby jsem se vracel v čase, proč se budu vracet do minulosti, že jo, to už nezměním. Dobře. Kdyby si měl jít na dovolenou na Maledivy s někým z Muserů, kdo by to byl, musel by si s jedním jet a být s ním v úzkém kontaktu. To napsáno není, on si to vymyšlí celou dobu tady na tebe. Já bych na žádnou dovolenou nechtěl jet nikdy. Nekecej. Kdyby si směl vybrat, tak krásná, hloupá nebo ošklivá? A chytrá, že tam je. Počkej, já takhle tak. Pojď, krásná... tak teď jsem jako se si řekl, to je asi. Mě tady rozhodil ten ta časomíra. Ne, krásná. Krásná a hloupá nebo ošklivá a chytrá? Tyhle, pojď, poslední. Nemůžu, bude hezká, ale bude mít v hlavě. Ty jo, nevím, asi jako to... raději si pokecám normálně s chytrou holkou. A ošklivou. No. Super. Dobrý. Prej. Mě rozhodil. Mláďo, víš, co jsi říkal sám v tom jednom videu, že kdo lže, ten krade, a kdo může krade, zabít. Taky zabít. Dobře, jdeme na SMS-ku, hele, díky, já myslím, že jsi se s tím popasoval pěkně, kámo. Jo. Takže zahrajte prosím Vláďa Videos a jeho distrack, ne, tak ne, zahrajte prosím pro moji manželku Jessica song Zlato od Viktora Šína. Tak jo. Tak počíne.